Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 67. dílu ze Skyrimu Special Edition. Tak a tady máme na jedné ruce jeden prsten. Dáme si noční zrak. A moc to nepomohlo. A tady na té druhé ruce máme ten snubní prsten. Tak, protože já už jsem konečně si tam dal ten mod. Je to v podstatě ten mod, který už jsme měli dřív, to Left Hand Rings. A v podstatě ten prsten. Tady máme ten klasický. Prsteny na pravou ruku jsou prostě česky, ale pak tady máme The Bond of Matrimony. To je v podstatě ten prsten, jakoby, který získáte za tu svatbu. A vidíte u tohoto left. Takže to je na levou ruku. Čeština na tenhle mod ještě furt není, nebo jsem ji nenašel. Každopádně ty levý prsteny asi moc využívat nebudu, i když mohl bych, ale uvidíme, že bychom si nějaký vytvořili a voenchantili. Tak, mě šlo hlavně o to, abych tenhle ten prsten mohl nosit s těma ostatníma, což tak nějak teď vyšlo. Tak, a my jsme v té opuštěné jeskyni a máme tady najít prsten. No a my jsme si minule taky zvýšili obtížnost, že ano? Tím pádem to máme těžší a ty potvory mi dávají víc zabrat. Koukám, že ledoběc je vybitej, tak ho dobijeme. To mi zvýší taky enchanting snad. Tak, to se nenabíjí, tady to můžeme dobít. Ano, očarování se zvyšuje, to je pěkný, děkuji. A můžeme i dobít kůž. Tak, a mám tady ještě i ten luk. A ten je dobitej, takže to je v pohodě. No a jdeme na to, já jsem to tady zkoušel minule, že bychom to vyrubali. No, zkusíme jednoruční meč a jak jsme na tom s lektvarama. Léčení máme dost, tak snad to vydrží. No a jdem na to. Tak, Parchante. Vím, že máš moc. Dobrý. Kolik vás tady je, sakra? Tak, lektvar. Jo, ještě jste mi říkali o těch jedech, tak já ho teda zkusím. Oni teda ty jedy moc to. Vydrží pár úderů teda. Nejvyšší léčení, já bych potřeboval posílení zdraví. No, zkusíme to a uvidíme. A jich potřeba vymlátit ty malý. Ty varo, tak to bylo rychlý. No, myslím, že tady chvilku budem. Já to zkusím tím vlkodlakem, ty vado. Zvířecí podoba. Kde pak máme tu železnou kůži tady. Sejvando. A pojď. A ještě jsem si mohl dát tu regeneraci, no. A to je jedno. Další možnost je to, že to tady prostě a jednoduše... Jste vy, parchanti. Tak, můžu ho takhle... Zahazovat, to by šlo. Tak, parchante, tebe musím zahazovat. Tak, to půjde. Tak, když ho budu zahazovat... Dobrý je, že jsem vymlátil ty valí už. Tak, pojď mi blíž. To půjde, věřím tomu. Tak. Jo, to dáme, hele. Au, pojď blíž. Tak, ty šmejde, ty varo, já ti to nedám jen tak. Pryč, nemlaď ho, pryč. Tak, ty zmetku, už jenom kousek, já tě nevidím, on utek. To prčic, už to mohlo být, ale tohle už byl dobrý pokus. Já si ještě švihnu tu regeneraci. Já si doufám, že to bude fungovat. Počkej, já nemám regeneraci. Jo, tady mám regenerační. Tak pojď. Snad to bude na vlkodlaka fungovat. Hlavní je toho šmejda pořádně zahodit. Rychle zrubat ty ostatní. A ono to půjde. Tak, zmetku. Pro mě se zvyšujou, to je fajn. Tak, tebe zahodíme. Tebe zabijeme na jednu ránu, tebe na pár. Já nevím, jestli je můžu jíst tyhle.
Ne, tyhle nemůžu. Tak. Nevidím na to. Tak, šmejde. Dobrý, to nevadí, to nevadí, to jsme přežili. Rychle, dělej, vedej se. Dělej! Šmejde, já přes tu krev na té obrazovce nic nevidím. Nesmí mě ani jednou seknout. Tak jo. Dobrý. Ta regenerace moc nefunguje. Tak, hlavně... Nesekni mě. Tak. Tak, musíme opatrně. Opatrně, ono to půjde. Tak, to je boss fight. Tak, moc to nepřehánět. No dobrý, dobrý, ale dělej, zvedej se, ale. Uteč, uteč, ty on se vždycky bagne. No, díky. Výborně, on se mi bagne do zdi, tak to ne. Tak to ne, hele. Tohle bylo taky na prd, teda jako. Ale tak je to tak nějak jediná možná schůdná cesta teďkon. A to jsme ještě nepotkali dračí kněze, to jsou taky pěkní parchanti. Tak pojď. Tak. Na jednu ránu, zahodit. Draguir, a jak máme víc životů, zahodit. Tebe ještě dodělat, tak. A já se teď zkusím savenout a jdeme na to. Dobrý. Parchantéren, kam až letíš? Je to těžký souboj, ale půjde, věřím, že to půjde. No proč jsi mě saknul? Dělej. Ještě jednou. Dobrý, máme to savely. Pojď, pojď, pojď. Tak, zahodit a pojď. No proč cácky? Myslím, že to půjde a nepůjde. Pojď na mě. Au, šmejde, tam já nahoru nemůžu za tebou. Tak a padej dolů. Tak, zahoď ho, super. Couvej, couvej! Ty sežňu. On jakmile ten vlkodlak se dostane do komba, že začne sekat prostě... Zahoď ho! Tak, začne sekat jak magor. No jasně, třeba takhle. Já s tím rozeběhy musím zahazovat. On to jinak neudělá. Tak. Tak a věřím tomu, že už to musí jít. Ještě jednou. Pojď. Je to tam. Pane bože, je to tam. Super, sejvando, počkáme si 2 hoďky. Já se z toho oklepu. 8 minut? Jsme se tady s ním crcali, no úplně 8 ne, protože já jsem za začátku ještě o něčem kecal. Každopádně, hele, toho šmejda máme. Ebenitovej meč, to si jako vezmu, to se prodá. Tak a prodáme z těch zbylých parchantů. A vlastně i zbytejch, to se dá taky, to jsem neřekl úplně špatně. Tak jim to tady rozeberem. A rozprodáme, co je tady. Jo, tady tudy se jde ven. Co je tady dole? No, koukneme se tam, ale tam jsme už byli. Tady slovo moci máme taky. Díka, no, tu fakt nechci. Prsten čerých směsí. To je on. Skvělá díka sněžných bouří. Cíl trpí poškození mrazem. Hele, tohleto... Prachy, ty jsou dobrý. Sesilání ničivých kouzel je levnější. Proč ne? A ten zbytek asi nepotřebuju. Tak, to by bylo. A ještě potřebujeme teda větřence jeden úkol. Tak. Starodávná mísa, jasně, to asi už nepotřebuju.
Tak, tady jenom vyberu nějaký ty ingredience. Nechci mísu, sakra. Různé mísa. Tak, zahodit. Vajíčko, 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 vajíčko. Nechci mísu, vajíčko. Tak, já si vezmu i ty jedy. Jo, potřeboval bych teda... počkej, tohle už jsme... To jsme nečetli, jo. Zajímavé. Každopádně... jsem chtěl něco... O, lidské srdce, proč ne? Pohřební urna... Další urna... Tak... Já jsem něco chtěl říct, samozřejmě mi to vypadlo, protože mi do toho něco vlezlo. Jo, ty jedy, že bych chtěl... toho pavouka... bych potřeboval aspoň 12 nebo kolik, protože já jsem si dělal tady ten bandolír a jak mám teď kompas to rameno, tak to je černý a ty kapsy jsou furt bílý, tak bych chtěl ty kapsy taky černý. Ale oni ty kapsy, tyhle bílý docela se k tomu hodí, tak uvidíme. Když ty jedy seženu, tak si to udělám, když ne, tak ne, no. Tak, nebudem tady se s tím moc trcat, já tohle vyberu a jdeme. Tady už nic není. Tady tu mísu používat nemusíme, ono to stejně asi nepůjde, že jo? No jasně, že nejde. No a my můžeme vypadnout. Můžeme se vrátit do jitřenky, vrátit prsten. A ještě budeme potřebovat jeden úkol a pak bychom se mohli stát už jarlem. Kecám jarlem, proč říkám furt jarlem, když myslím zemanem? Tak. Tak, tady nikdo není? Doufám. Urna, je tam něco? Granát a prachy, bezva. Jo, tady už jsme byli. Jako minule, že jsme to tady procházeli, ne? No jistě, tady jsou ty méďové. Pán s mečem, no, tomu to moc nevyšlo. No a my se vracíme. Já jsem zvědavý, co budeme mít za ten třetí úkol, jestli nějaký seženu. Kdyby to bylo jenom něco jednoduchého, běž tamhle, zabij tohle, já nevím, medvěda, obra, jo. Tak, tady nám to hoří pěkně všechno, tady je ten mrtvej troll a vlk. Tak, zpátky do jitřenky. No a byl bych moc rád, kdybychom získali dneska ten titul a příště se mohli podívat asi do Markartu. Jak dlouho tady bude ještě ta kostra, sakra? No ne, on je tady další. Dračísko, ale... mizím odsud prej, tak jo. Hele. Nesu prstén. Výborně, díky. Tak, máme 2 ze 3. Sejvando. Já teď to... já ho tady nechci. Nebudu bojovat s drakem teďkon. To jsou kasárna. Já jsem myslel, že jdu do putiky. Pomoct? Já bych potřeboval se vyspat. Do rána. Ideálně, aby zmizel ten drak. Já s ním nechci bojovat. Vše pryč? Kolik máme hodin? Dopoledne. Tak si... počkej, že tam furt někde řve. No, ať si tam řve. Tak. Tady, že jsou mezi těma šutrama, že je ta krabice, ta bedna. Jo. Já vím, že tu je... tady to už je daleko, ona je někde tady u toho stromu. Někde tady v těch místech byla. Jo, ale já ji stejně nehodlám vybírat. Tady je, hele. Jo, a je to truhla a mělo by to být to, co prodávají. Hele, ale ebenitový ingoty. Vy jste měli ebenitový ty... šípy. Počkej, ale šípy by tady mohly být nějaký, ne? No, tady jsou takový věcí, smrtící jedy. Tohle je v podstatě... no... já mám za to, že když to vyberete celý, tak potom kadžiti nemají co prodávat. Jo, protože to je v podstatě jejich inventář, nebo aspoň to tak bylo psaný. Jo. Já to brát nebudu, protože jako vybírat nebudu, protože to beru jako cheat. Tak, já si počkám aspoň ty 4 hoďky.
aby jsme měli den a všichni byli vylezlí venku. Tak, všichni staňte, běžte ven, já chci si... Tak, ahoj paní. Nechceš problémy? Dobře, takže nemáš ani úkol. Tím pádem by tu ještě někdy mohl být nějaký vedlejší úkol. Na ty lodi už jsme měli, ne? Brynin dům. Ahoj paní. The Jarl and I have our disagreements. Sorry if you had to overhear one of them. Nehádala se s někým. Skald supports Ulfric's rebellion and he doesn't like having a couple of old legionnaires living in his town. He's a fool. A dragon has attacked Helgen. Dawnstar needs the empire now. Helgena. Tady bylo psáno Helgena, tady chyba překladu. Tady už asi zapomněli na Helgen, tu tvrz. Dobrý. Případně beru nějakou práci. Jo, mám chuť na něco k pití. Tak uvidíme. You could try to catch Skald in a good mood, but your best bet would be working in the mines. They're on opposite ends of town. V dolech, jo. Co ty, pane? My duty is to guard Brina Meredith. Jo, tak chráň. Upíchnout v dolech, jo, takže tamhle v dolech chcete úkol, jo, nějakou práci. Jo, takhle, jasně, ona mě poslala prostě do práce, nazdar, běž. Běž si tamhle kutat. Dobrý. Co vy, kováři? Tady jsem asi taky byl, že jo? Jasně, tak co máš na prodej? Já ti zkusím něco prodat. Vem si meč. Víš co, vem si možná i tu díku. Protože mrazivý poškození už určitě mám. A zbytek si asi nechám, čověče. Co máš na prodej? Děláš něco pro lodě? Jasně, s tebou jsme mluvili, a co ty? No jistě. Co mi můžeš povědět o Jitřence? Já nechci... To je nána. Takhle. Tak běžte víc na jich. Ty pochází z Hammerfallu. Na to, že jsi z jihu, tak jsi dost na severu. Tak jo, potřebujeme ještě jeden úkol. I fakt není nikdo, s těmhle jsme mluvili. Tenhle mluvit nechce. Hele, mám na prodej surové stříbro, chceš? 11 a získali jsme, no dobrý no. Ale a dokonce jsme se udělali úkol. Tak to je super, tak to bylo rychlý. Tak to jsem nečekal. Každopádně tím pádem jsme se stali, nebo teď se staneme Zemanem. Tady v Jitřence a budeme se moct přesunout. To je pajáda. Tak se zbavíme toho dračiska. Tý kostry tamhle bohavní, co tam je už páky, nějaký třetí, čtvrtý díl. Tak. Bílá síň. Tak, pojď. Jdeme se ti představit jako nový Zeman. Tvému lidu se dostalo mé pomocí. Takže díky. Meč hranice. Super. Takže jsme se právě stali Zemanem. Získali jsme tenhle ten meč, který je teda fakt úžasný, no. Působí poškození v hodnotě 20 bodů many. Oh.
Co tady vykecáváte, já bych potřeboval. Já bych potřeboval, abyste nemluvili, chlapi, já bych si tady rád udělal miniaturu, která by měla tematický podkres tím, že jsme u Jarla. A tak, pane, tady se nechci zdržovat. Už máme 20 minut, takže se vydáme do Farklatu. Ne do Markartu, ale do Farklatu bych se vydal. Tak, to je Vančo, díky. Tak, momentum. Jasně, ty seš mým haskarem, díky moc. Čau. To je v pohodě, čau, dík. Tak, dobrý, takže, když si to shrneme. Tady Zemanem, takže nám chybí Větrný žleb, to je až po občanský válce, Ledohrad, tady Farklet a Markart. Mně se do toho Markartu ještě upřímně moc nechce, takže bychom šli do Farkletu. Tady, když si v podstatě řekneme, my jsme dostali ten dopis, takže bychom si mohli vzít ten barák. Protože jeden máme tady, ten si, ještě jsem na něm nedělal, takže ten někdy za kamerou si udělám. Ale když získáme tady ještě ve Farkletu tu jednu parcelu, tak získaneme achievement. Získaneme, ty vado. Nauč se mluvit, čověče. Získáme achievement za to, že máme všechny tři parcely. Tak, plus by tady měl být ještě úkol se psem, což je deadrický úkol, který bychom asi mohli udělat příště. Já ho teď dělat nebudu. Když možná už ho máme označený. Každopádně, já si to tady jdu prohlídnout. Potřebuju Jarla. Nebo já si tady v té velké budově. Takže, ahoj lidi. Jo, Jarlův dlouhý dům. S tím něco kompenzuje, nebo co? Jarl tu není. Že on spí. No jo, když je... Počkej. 7 hodin, to by mohlo stačit, aby to bylo do rána. Tak ještě hoďku, no dobře. Sejvando. Tak, jsem tady pro nějakou tu prácičku. Ahoj pane legáty. Tak, tam je nahoře nějaký poskok, tohle bude Jarl, bezva. Ahoj pane. Jo, já bych mohl vybírat ty kapsičky ještě, že ano. A to úplně zapomínám. Tak si sedněte, udělejte za sebe důležitýho. Mám tvůj dopis, jsem Wolfgang. There's a group of bandits in my hold that I may have had a few discreet dealings with. The cut they were giving me was good at first, but now... Now it's time to clean things up. Go and take care of it. Dobrá, udělám to. Zabij vůdce tábora žlučný důl. Bezva. Působí ti tvá neskušenost nějaké problémy? Je to nějaký mladěch. Jak to, že se stal Jarlem, když jsi takhle mladý? My uncle Dengir was Jarl until a short time ago. His old age and failing health caught up with him, and he stepped down. He now serves us honorably as Thane, and to the great benefit of the Hold, I now serve as Jarl. Působí ti tvá neskušenost nějaké problémy? Difficult. I'm a Jarl. I eat the most succulent meat, drink the finest ale, and hunt with the best hounds in the Hold. Meanwhile, my very capable steward sees to the needs of the small folk, and ensures that my Hold runs smoothly. Being a Jarl could hardly be simpler. You should try it sometime. Klidně tě vystřídám. Execute every last bandit. Spare no one. Nikoho nešetři, no dobře. Takže... Počkej, zabij vůdce. Jo, a tady by mohl být někde. Najdi keše, ne, najdi... Získej... Já koukám, jestli tady není to maso. Promluv si s lodem, nevím, co to.
Jo, proskoumej ruiny, navštiv muzeum. Jo, ty ruiny v Arkadzamu. To by mělo. Některé ty ruiny tady potom získáte díky tomu buď to čelenku štít, anebo ještě tam bylo něco. A je to jakože dobrý. Jo, a myslím, že ten úkol s tím masem tady nemáme asi. Ale to nevadí. Havraní skála, tohle je na kamení kámen, jo, to jsou ty kameny. Zápisky, to je. Co to je, tyhle to? Jo, to bude, jasně, to je ten, to je Leohradská univerzita, jasně, chápu, oni jsou nahoře, to je ten ork, který tam má na starostu knihovnu, chápu, monety na svatyně, hlase u, jo, jasně, první lekce, jo, tohle to jsou už úkoly Ledohradu, takže já si je zapnu, protože když doděláme tady, já bych to viděl tak, že doděláme Farklet, budeme se snažit získat titul Zemana tady ve Farkletu. Pak bych se asi vrhnul na tu Ledohradskou univerzitu, aby jsme měli zase nějaký hlavní úkoly. Pak bychom teda udělali asi ten Markart, ten by nám měl potom chybět jako poslední, kde získat Zemana, teda ještě s Ledohradem. No uvidíme, ten Ledohrad můžeme vzít při té univerzitě, jo. Prostě nějak to bude, chci být Zemanem všude, a chci to v podstatě Skyrim dohrát na 100% na všechny achievementy. Takže nás čeká ještě dlouhá cesta. No a my se rovnou tady podíváme ven, jestli někdo nepotřebuje nějakou pomoc, protože předpokládám, že ty úkoly, které jsme dělali teď v té Jitřence, co se týče těch lidí okolo, tak to bych tady potřeba taky. Umrčí Ultrajchy. Dobrý název pro hospodu. Teda kdyby to byla hospoda. Protože dneska už se na ty bandity vydávat nebudem, jenom se podíváme, kde jsou. Ale už jsme tady byli, tak je dobrý, jestli tam můžeme jenom portnout. Jo, tohle jsou ty ruiny. Ty ruiny jsou dobrý, až když máte ten rychlej krok, i když my už vlastně máme taky. Ult. Tak to vlastně tam můžeme. A tady jsou ty zápisky, no, to potom. Takže sem půjdeme příštím díle a tak ještě si pokecáme a uvidíme, jestli nezískáme nějaký další úkoly. Proč se tvůj obchod jmenuje Úmrčí Utrejchy? But what you must understand about Falkreath is that our town is defined, for better or worse, by the large and ancient cemetery here. That's why the inn is called Dead Man's Drink, the farm is called Corpse Light Farm, and so on. I suppose it's sort of a running joke. Místní vtípek, jo. Dobrý. Until next time. Tak si to tady nech, já jdu do té hospody. Ten hřbitov vám můžu ukázat. Pokud nevíte, tak je tady vzadu. Mám za to. Kde tady by měl být? Jo, tady po levé straně. Ano, tady máme ten hřbitov. Táhne se ještě tam dozadu. Takže tohle to bude síň mrtvých. Jop, je to tak. Vím, že dnešní díl. To ta síň je nějaká malá, tady nikdo není. Jo, on tady bude ten kněz, který je venku. V dnešním díle to bylo akční ze začátku, teďkon už to je dost okecání, takže si myslím, že to tady teďkon zapíchnu. V příštím díle teda rozjedeme tady úkoly, budeme na ty bandity, pak nám snad Jarl dá další úkol a potom získáme zase nějaký úkoly od lidí a snad se tady brzo staneme taky Zemanem. A já si tady pozbírám kitky samozřejmě, protože to je úchylka, kterou nesmím neudělat. Ještě tady koukneme teda, co pak tu máte. Pěkná kovářská dílna. A u ní to zapíchnu asi, no. Takhle, bo u Jarlova domů, je to úplně jedno. Každopádně, ode mě to bude pro dnešek vše.
Doufám, že i přes tu druhou ukecanější půlku dílu se vám tento díl líbil. No a my se uvidíme zase příště, takže díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.